Čaute všichni, vítejte u druhého stretchingového videa. Tohle video bude zaměřené hlavně pro začátečníky a ukážu vám, jak protáhnout zadní stranu stehen a lýtka. Ukážu vám tři cviky, které jsem sám zařazoval a ukážu vám jejich správné provedení, vysvětlím, jak často je dělat, jaké jsou počty opakování, kolik série a tak dále. Jak poznáte, že jste začátečník? Sám si myslím, že začátečník je každý, kdo v předklonu nedokáže dát dlaně na zem. To znamená, pokud se postavíte a nedokážete se předklonit dát dlaně na zem, tak tohle video je přesně pro vás. Protože vám ukážu, jak dosáhnout tohoto základního rozsahu. Kecání nikoho moc nezajímá, tak půjdeme hned rovnou na provedení jednotlivých cviků. Cvik číslo 1 bude hluboký předklon. Postavíme se s koleny a chodidly u sebe a pomalým, plynulým pohybem se předkláníme a současně vydechujeme. Jakmile se dostanete na pozici, že už to dál nejde, tak začnete určitě cítit to protažení na té zadní části stehen. V této pozici se začnete pomaličku pohybovat ještě níže, pomalými, dal by se říct, že až škubavými pohyby, s tím, že když jdete dolů, tak zase vydechujete, když nahoru, tak se nadechujete. Tímto stylem uděláte 20 opakování ve 4 sériích. Poslední opakování v každé sérii budete držet po dobu 30 sekund a v každou sérii, mezi každou sérií budete mít zhruba minutu pauzu. Pokud někdo bude mít problém udržet kolena propnuté, tak je může mírně pokrčit, ale trénink by měl směřovat k tomu, že na konci je udržíte propnuté. A naopak, pokud je tento pohyb pro vás až příliš jednoduchý, tak si ho můžete stížit tím, že něčím vyvýšíte prsty o několik centimetrů. Takže 20 opakování, 4 série, poslední opakování drží 30 sekund, odpočinek mezi sériemi 1 minutu. Teďka bych vám chtěl ukázat můj přibližný rozsah, který jsem měl, když jsem začínal s protahováním, a rozsah, který mám teďka, to znamená po nějakých 10 měsících, spíš bych řekl, že po 8 měsících. K dalšímu cviku budete potřebovat nějaké vyvýšené místo, tak, abyste na něho dokázali dát proplou nohu. To znamená, mohou to být bradla, může to být zeď, může to být cokoliv jiného. Prsty směřují směrem vzhůru a důležité je vybrat si místo, které není ani příliš vysoké, ani příliš nízké. Já sám preferuju výšku, kdy mé nohy svírají pravý úhel. Spousta lidí už v této pozici cítí určitou zatuhlost, která se bude zvyšovat podle toho, kolik váhy dáte do vyvýšené nohy, plus podle toho, jak se dokážete předklonit dopředu. Snažte se předklánět co nejvíce s rovnými zády, ale zase lehce, i pohyb o pár centimetrů dopředu je krok správným směrem. Zase doporučuji provádět 4 série po 15 opakováních s pauzou okolo 1 minuty mezi sériemi a 20 sekundou vydrží na konci každé série v nejnižším opakování, to znamená stejný princip jako u prvního cviku. Dýchání je stejné jako u předchozího cviku. Když jdete dolů, tak postupně vydechujete a když se vracíte, tak se nadechujete. Třetí cvik bude zaměřen hlavně na lýtka, protože každý cvičí, ale nikdo je neprotahuje. A potom to jde při jakémkoliv předklonu hodně znát. Postavíme se na vyvýšené místo, aby paty mohly jít níž než prsty. Jakmile se dostanete na nejnižší pozici, držíme po dobu zhruba 90 sekund, to znamená minutu a půl, a je třeba držet chodidlo v třech různých postaveních. To znamená s patami u sebe, rovnoběžně a s patami u sebe. Do protahované nohy dejte vždy jenom tolik váhy, kolik jste schopni sami bezpečně udržet po dobu 90 sekund v té nejnižší pozici. Před samotným stretchingem bych doporučil zařadit lehký výklus, dřepy, švihadlo. Zvláště pokud se celý den nic nedělali, nebudete se cítit až tak moc zatuhnutí. Nesnažte se při tomto cvičení jít do nějakých extrémních rozsahů. Jde tam jenom o to, abyste se naučili ten základ, abyste dokázali rozoznat bolest od zatuhlosti a abyste tomu tréninku dali nějakou pravidelnost. Proto bych doporučil všem začátečníkům tyto tři cviky zařazovat každý den po dobu 2 týdnů. I když budete cítit, že ty vaše svaly jsou trošku namožené, jenom trošku zmírněte tempo, buďte více obezřetní.
Po dvou týdnech můžete porovnat rozsahy, to znamená rozsah, když jste začali a rozsah, který současně máte. A myslím, že ten výsledek bude hodně znatelný a možná vás to i hodně překvapí. Takže tohle bylo video pro začátečníky, doufám, že to někomu pomůže. A pamatujte si, důležité na tom je ta pravidelnost. Vůbec nám nepomůže, když to budete dělat jenom jednou a pak se na tom vykašlete. Ty rozsahy zůstanou takové, jaké máte. Po těch dvou týdnech můžete mi napsat komentář, můžete mi napsat zprávu, jak moc se ty rozsahy lišily, jak moc vám to pomohlo. A současně, co byste chtěli vidět v dalším videu. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte odběr na můj YouTube kanál. Za jakékoliv sdílení vašim kamarádům budu rád. Takže mějte se v dalším videu. Čau.